Zdravíme lidi, já jsem Defit a já Mikaru a chceme vás přivítat u prvního videa bakaboys.cz. Doufáme, že se vám bude naše budoucí tvorba líbit. Budeme točit převážně gameplay a let's play. Občas se na našem kanále objeví vlogy a challenge. Takže aby jsme se představili. Takže já první. Jsem Mikaru, je mi 14 let a momentálně žiju v Teplicích. Rád koukám na anime, jsem otaku a hlavně jsem antitalent na sport. Mezi moje další zájmy patří spaní ve škole, chození ven s kámošema a hraní League of Legends, i když to strašně lamím. Takže já jsem Defit. Je mi 15 let a také bydlím v Teplicích. Mezi moje zájmy patří ježdění na freestylové koloběžce. Na rozdíl od Mikarova jsem talent na sporty. Mezi moje další zájmy patří provokace a spaní ve škole. A proč jsme vlastně začali točit? Jako většina lidí. Viděli videa od několika dalších youtuberů, jako například Made Bros, Steak, Google a Smusa. A tak jsme si řekli, že zkusíme úplně to samý, jelikož jsme puberťáci a strašně se nudíme. No a jako představovací video tohle bude asi stačit. Zatím víte základní informace o nás, v dalších videích se dozvíte víc. A tímto se s váma rozloučíme. No, čau. Čau.